Právě začíná intimní a naprosto nevizuální pořad Burjanovo zavěšený kafe. Já vás vítám a přeju příjemný poslech. Dobrý den, vážení posluchači Burjanova zavěšeného kafe. A je tu zase rozhovor. Tentokrát ovšem nevznikl teď, ale před lety, kdy jsem měl v rozhlase možnost připravovat pořad s názvem Galerie osamělých písničkářů. Nechtěl jsem se ptát svých kolegů na to, kolik vydali desek a jak se prodávají, kde byli na dovolené a jakou píseň by si vzali na opuštěný ostrov. Zajímala mě jejich tvorba, jak píšou písničky, jak je zpívají, zkrátka všechno, co se točí kolem jejich vlastní profesionální činnosti. Dneska vás čeká rozhovor, který jsem natočil tehdy s Vladimírem Mertou. Zrovna se chystal oslovovat své šedesátiny. Než vám ho ale pustím, uvedu ještě písničky, které v něm uslyšíte. I když je většinou asi znáte, myslím, že to vadit nebude. Nejprve to bude Chytit vítr z legendární Mertovy desky vydané v Paříži v roce 1968. Pak Začouzené sklíčko a Astrolog, to jsou písničky z prvního alba vydaného doma, nazvaného PS 1978. K tomu přidáme někdejší singlový v úzovkách hit Písmenková láska a slavný záznam Sporty, kde zpíval svou Prahu magickou, dostal tam cenu za celoživotní přínos folku a hned poté mu byl udělen zákaz vystupování za to samé. Pak si ještě poslechněme Mertou zhudebněnou báseň Viktora Dyka Kupředu a nakonec nezapomenutelný song Nebuď nikdy sám, který složil Vladimír pro Jaroslava Hudku, když odcházel do nuceného exilu. Ale ještě než začneme, přečetl bych vám fejeton, který jsem o svém písničkářském idolu napsal, když mu bylo 65. Má takový patetický název, ale budiš. Můj život s Mertou. Poprvé jsem ho spatřil v Platýzu na malém nádvoříčku v centru Prahy. Bylo těsně před vstupem 5 armád na naše území v srpnu 1968. Mě bylo 16, jemu 22, měl kalhoty z pytloviny, 12-strunnou kytaru a sešit z texty, v níž psal o tom, jak chtěl chytit vítr a že nedokáže zahnat hlad indických dětí a proto sám před sebou ztrácí cenu. Byla to z mé strany láska na první pohled. Na koncertech Sdružení Šafrán v polovině 70. let zpíval mimo jiné o tom, jak astrolog s rozevlátou šálou kráčí ulicí a já jsem toužil být jako on. O 2-3 roky později jsem chvíli pracoval jako hodnotitel písní v hudebním měsíčníku Melodie a v konkurenci všech těch olympiků a gotů jsem musel bez váhání udělit Vladimírově písni Zem voní dřevem maximální počet 5 hvězdiček, jinak to nešlo. On zpíval o životě, oni vyráběli hity. Pak jsem se také já stal potulný písničkářem, občas jsme se potkávali někde na cestách, párkrát si zahráli po koncertě Ping-pong. 90% jeho krásných písní se nedalo sehnat jinak než na pokoutních nahrávkách z různých koncertů. Jeho kolegové Hudka a Třešňák byli vyštváni ze země. Vladimír se s obdivuhodnou neústupností pohyboval na hranici ilegality a psal a hrál a zpíval. Když jsem mýval pocity beznaděje, poslouchal jsem ho z magnetofonu a pomáhalo to. Byl pro mě opěrným bodem a jakmile zapěl o vlasatém andělovi, který skákal z věže nebo o milencích v metru, všechno pokřivené dobou se ve mně rovnalo a čistilo. Byl mým ukazatelem v mlze. Když měl zakázáno zpívat na slavném koncertě v Lipnici nad Sázovou, kde se poprvé po 19 letech objevil na veřejnosti Václav Havel, vystoupil na pódium a mlčky zatančil. 5000 lidí, včetně policejních psovodů, nemohlo nepochopit, co tím chce sdělit.
V 88. roce se začalo rozjasňovat a gorbačovský Zdenko Pavelka nás pozval k rozhovoru do redakce Tvorby. Za doprovodu komunistického redaktora jsme s Mertou a Mikym Rivolou vstoupili na dvůr Rudého práva. Vladimír se rozhlédl a na úvod interview pravil: já si to tady musím pořádně prohlédnout, abych se tu vyznal, až sem půjdu příště se samopalem. Tak nás ta věta rozparáděla, že jsme Pavelkovi řekli, co si opravdu myslíme, a rozhovor nikdy nevyšel. Na počátku prosince 1989 jsme spolu opět vystupovali na jedné scéně, na tribuně na náměstí Svobody v Bratislavě, když se tam stovky tisíc občanů rozžehnávali s totalitou. Pak zpíval i na Václaváku a na Letné. Po převratu jsme se většinou hádali o to, co je vlastně posláním písničkáře a jestli patří spíš na stadion nebo do malého klubu. Doba brzy rozhodla za nás. Nikdy jsme se příliš nezblížili, protože jsme úplně odlišné a nesourodé povahy, ale tak to chodí. Nejlíp mě s ním bylo, když mě učil hrát správně backhand, nebo když jsem zůstal sám s jeho deskami, kterých od té doby vydal hromadu, většinou vlastním nákladem. Nejskutečnější se mi zdá ta, co loni vyšla v Galénu. Minulý týden jsem z ničeho nic uslyšel Vladimírův hlas na stanici Vltava. Bylo to příjemné překvapení, protože na rozdíl od skupiny Olympic nebo Gota se dnes jeho písničky v rozhlase normálně nehrají. Hlasatel oznámil, že Merta bude mít velký koncert na oslavu 65. Asi tam půjdu. Čas hrozně prchá a zkusím zase jednou chytit vítr. Se mi zdá, že ztrácím cenu. Indickým dětem hladne za ženu. Zabloudil jsem lhostejností, nevím, jak najít cestu zpět. Jmenuji se po tátovi, je mi 20 let. Zabloudil jsem lhostejností, nevím, jak najít cestu zpět. Jmenuju se po tátovi, jen 20 let. O mě se v dětství báli celou neděli. Můj táta s mámou možná věděli, že jako malé pimprle do svojí velké škatule aspoň na chvíli budu chtít chytit vítr. Že jako malé pimprle do svojí velké škatule aspoň na chvíli budu chtít chytit vítr. Štěstí mi nohu do cesty nastavilo. Hledal jsem svůj stín v horách hustělilo. Sešel jsem z kopce, který měl konec v moři, a viděl jsem, jak se má hlava ve vodě noří. Stíne, počkej tu se mnou, až bude tma. Budu tě prosit, protože noc bývá zlá. A když se budeš nudit, můžeš
můžeš mě ze sna budit. Jsem tady za prací, chci chytit vítrem. Sotva jsem to dořek, z vody se slunce zvedlo. Po druhé potkat můj stín se mi nepovedlo. Asi někam zmizel, chtěl být chvíli sám, nebo se odplížil, aby mi chytil vítr. Hledal jsem věc, za kterou se dá bojovat. Myslel jsem, že má cenu, nám může si hrát. Pak během jednoho dne jsem poznal, že asi ne, že je to horší, než chtít chytit vítr. Nebudu mít dost sil, zmizím do ticha. V poslední chvíli možná chytím vítr. A vítr chytím je, odletíme společně. A těm, které tu nechám, zbude vítr. A vítr chytím je, odletíme společně. A těm, které tu nechám, zbude vítr. Ahoj Vladimíre, banální otázka. Zdálo se mi, že ztrácím cenu indickým dětem, hlad nezaženu. Co má v životě cenu podle tebe? No třeba už ten verš, protože si na nic nehraje a nečiní z dobročinnosti metodu uživení se, naopak spochybňuje i naše dobré úmysly. Já jsem to občas uváděl jako příklad toho, jak člověk zraje, jak vlastně mu dojde, že už všechno ve světě nezmůže a že si musí najít to, co on sám zmůže. Jak ty si hledal tu míru toho, co v životě tou písničkou můžeš říct? Já jsem přišel vlastně po té generaci semaforu. Já jsem ještě jako dítě chodil do semaforu na stojáka a strašně jsem toužil dostat se někdy do toho zákulisí, být členem té rodiny nebo té party. A to už nešlo, protože byla to generace, která se vyjadřovala takovým tím optimistickým nadhledem. A my jsme přišli v době, kdy i mládežnické časopisy psaly o protestním hnutí a vlastně byla to epocha vietnamské války a prostě ten semafor už nám nešel. Mně už to nešlo a zatížil jsem tu písničku postupně takovejma nánosama intelektuálských pokusů zvládnout ten svět komunistický, vyzrát na tu moc, že jsem vlastně sama sebe zadusil jako písničkář. Takže ono to, ta kariéra není moc světlá. Máš teď 60, když se podíváš zpátky, je to taková věc, co člověk to většinou udělá. Udělal bys něco jinak, nebo kdybys mohl něco změnit, co bys si změnil? No, vždycky může být člověk citlivější a vždycky může být sebevědomější, protože ta
kombinace falešné české skromnosti a vnitřní namyšlenosti, tam myslím, je v těch mých textech cítit a kdybych mohl, tak bych líp rozdělil ty věci, na které člověk má být víc hrdý a vyhodil bych nějaké zbytečnosti, se kterýma se člověk patlá spíš z osobnostních důvodů, než že by zrovna o tom chtěl zpívat. A můžeš třeba uvést něco, na co bys měl být víc hrdý, nebo z té první skupiny věcí? Myslím, že jsem se příliš snažil být za dobře se světem. Myslím, že ta rebelská nebo avantgardní role, že mi sluší víc než taková ta předčasná moudrost. Čouzené sklíčko z cylindru petrolejky. Koukni se pro mě za mě do sluníčka a pověz mi tajemství, jak je velký. Naběračko na nabírání písmenek z nikdy nenapsaných dopisů a básní. Nasyp mi na mísu zbytek jejich sušenek. Jo, byly doby, když jsme byli oba dva krásní. Beruško do vlasů, upleť mi vítr do copánku. Babičky, sudičky, odvíjejte mou nitku života na kolovrátku spánku. Dejte mi znovu kapku živé vody do lžičky. Abych si nemusel věčně jako dnes stoupat na špičku.
počítavé milenky noci, schovejte si mě pro mě za mě, jako zrcátko do kabelky. A nevyčítejte mi moje výmysly, to jenom nesmysly zatáhly záclony a únava sklapla víčko mojí tabaterky. A teď sám nevím, jsem malý anebo velký. Vím o tobě, že hodně přepisuješ a měníš texty. Zdají se hotový, pak se zase změní. Dokonce na obalu desky máš jiný text, než potom na té desce zpíváš. Proč to děláš? No, na tu desku jsem to dal z toho důvodu, abych ukázal, jak vlastně vypadá dnešní práce toho písničkáře, že to není automatická sebereprodukce, jakou lidi znají třeba z Dylana nebo z jiných zavedených institucí. Já jsem sám sobě dramaturgem a sám sobě přikazuju, jak to mám dělat, a když vidím, že mě to nejde, tak necítím vůbec žádnou zodpovědnost vůči tomu pokusu, který jsem udělal včera, a kromě toho jsem improvizátor a nebaví mě číst sám po sobě něco, co bylo. Mě baví oživit ten text tak, jak ho cítím dneska. Jednou má Sharon mrtvici, po druhé nemá, a jednou prostě je to terorista, po druhé nositel Nobelovy ceny, a ta písnička dle mého názoru na všechny tyhle věci musí poukázat. Ale děláš to i v muzice. Pokud vím, dost často ty věci hraješ úplně jinak. Myslím si, že dokonce nikdy je nehraješ stejně. Ne? Nechci tě podezírat, že úplně pokaždý to je jiný, ale je to dost možný. No, ty cestičky jsou vyběhané jako slalomová trať po 50. závodníkovi, ale provedení jednotlivých těch branek se liší, to je jasné. A proč to děláš? Já jsem jazzman původem, já jsem chodil na jazzové koncerty jako kluk a v duši mě to zpívalo, jenomže jsem si nevšiml, že v duši mě vlastně zněly rock'n'rollové griffy, jo. Já jsem si myslel, že to je jazz, a strašně jsem se divil, jak to Luděk Hulan na Studio opět zamotává. Já jsem si říkal, že je takhle jednoduchá ta myšlenka. Dokonce jsem měl jednou chuť skočit z ochozu činoheráku na pódium, když tam byl nějaký jam, protože ty muzikanti předstírali, tak pojďte si s náma zadžemovat. Já jsem si říkal, nikdo nejde, někdo musí být první mezi těma Čechama. No, no, jednou se mi vlesla, ještě si vzpomínám. No, přistíral si, že jsi žena, to bylo hodně drsný. To jsem našel v zákulisí dvě prázdné lahve od Chianti a přivěsil jsem si je, a protože se mi zdálo, že váš program je komický a schází mu Girls, tak jsem tam vpadnul. A byl ještě komičtější potom. Nebyl. V první řadě seděla nějaká strašně zaprůzená divačka a s takovým, dneska by se řeklo, feministickým odsudkem se na mě dívala, tak jsem zase zacouval. Rozevláté ruce, tabákové plíce, na nahém těle ukrývá zvěrokruh. Pochopíte snáze,
pochopíte více. Před vámi stojí dobrodruh. Astrolog v roztrhané šále jde ulicí. Astrolog v roztrhané šále jde ulicí. Zaprodal jsem moci černé magie. Hodiny postává sám v koutě antikvariátu. V době slunovratu opisuje znamení. Na chatrné manžety od kabátu. Hledá tvář bratra člověka, který ho zabije. Hledá tvář bratra člověka, který ho zabije. Zná z paměti dráhy hvězd, znamení ekliptiky. Sám bezcenný a prázdný, jako kniha poetiky. Levou nohou nastupuje do tramvaje. Písním řádu hledá, pravidla jinota je. Jeho roztrhaná šála vlaje ulicí. Že kytici, hrst bankovek na rakev a na svíci. Tělo zprůsvitnělo jako drahokam proti měsíci. Vzduchem zavonilo šalvějem a s kořicí. Jeho roztrhaná šála dál vlála ulicí. Jeho roztrhaná šála dál vlála ulicí. Poznáš, Vladimíre, že je písnička hotová, že je dobrá, že je špatná a jestli nějaký vyhazuješ? Špatnou poznám hned. V dobrou jenom doufám a nevyhazuju nic. Někdy si dávám do odpadu ty nápady
a někdy z toho odpadu vytáhnu třeba 4 verši, ale špatnou písničku poznám hned. Kolik jsi asi napsal písní, máš představu? Ne, já furt říkám, že 600, tak to bude asi 900. A je písnička vůbec někdy hotová, nebo máš zase pocit, že bys ještě mohl třeba příště tam něco dopsat? U mě není hotová, ale třeba Nohavicové písně jsou tvary uzavřené a ku podivu i takové bouřlivácké osobnosti jako Vysocký. Já mám pocit, že oni neexperimentovali s formou a že pohlíželi na písničku jako na divadelní kus. Přesně tak, oni používají klasickou formu, ale to většinou rýmovaný, přesně rytmizovaný, ty to všechno nabouráváš. Ty tam nemáš vlastně pravidelný rýmy skoro nikde a i ta forma je taková velmi volná. Jak jsi k tomu dospěl? To bylo přece docela revoluční, když jsi s tím začal. Protože ve snaze jít za pravdou nemůžeš překročit určitou formální hranici, tak to je princip mého sebezničení. Moje písničky jsou jako ty rakety, které když minou cíl, tak jsou na dálku zneškodněny, aby už nedopadly na spřátelené území. Sobě plno sebe, nevnímá stromy a mraky skryté nebe, ukrývá v sobě sen o jahodovém listí. Moje písmenková láska. Vrací se zpátky a mezi stíny páče moje písmenková láska. Větrník se točí a dítě se směje. V úsměvech lidí nacházíš stopy beznaděje. Prochází se v parku a skoro na nic nedbá moje poslední písmenková láska. Hodně písničkářů nebo spíš autorů písní touží po hitu, nějakým udělat nějak hit. A u tebe mám pocit, že jsi nikdy nekalkuloval s tím, jestli to bude hit nebo jestli to bude někdo poslouchat. Myslíš na lidi při tom, když píšeš? Určitě, protože ta emoce, kterou je písnička nesená, je veřejným majetkem. To není nic tajného. To vzbouření duše, se kterým začínáš každý gédur, tak to je začátek toho oslovení. Ale zajímavé je, že opravdu každý trouba má hit a já nemám. Není to tím, že bych ho neuměl udělat. Já umím na požádání napodobit hity různých lidí, ale jediné, co neumím, je napodobit sebe, aby to byl hit. A neskoušel jsi to? Neskoušel, protože to je posvátné hájemství show businessu, do kterého neradno nakukovat. Já si můžu až do smrti říkat, že prostě jsem nekalkuloval s hitařstvím a současně můžu žít v naději, že někdy ten hit ze mě náhodou vypadne. Běda, jakmile si řeknu, teď ho uděláš a nesplním ten úkol, tak se budu zbytečně trápit po nocích.
matko blahoslavená. V průsečíku dávných cest jantarů stavěná, ze zůstatků vlhkých vůní ohňů cítíš keltská opida. Žaláři národů spíš čekáš, co ti Vídeň dovolí a dá. Po otevřenými veřejemi Evropy řve své sny, sprostá Praha nevěste. Praha dobývaná, pleněná, sama v sobě dusí vztek. Město šibenica pánů čekajících frontu na kata, jezuitů čekáš, kdy přijde odplata. Univerzito, ze které mizí česká vzdělanost, pod ládě v kohámoci nebudeš mít nikdy dost. Geta, kostrbaté dlažby kránků uliček, staré město plné jidiš, němčiny a hnidopiších potyček. Prahopověstí a mágů, šémů, rabínů a výmyslů, transparentů nadějí, šeptandy a nesmyslů. Praho zpytá mocí spí, ať překřičíš hluk němoty. Trnová koruna, hle, tvé korunovační klenoty. Zrazená, zoufající, přesto zvoníš o polenách zvony do kroku pokolení otců, odhodlaných ubránit tě. Stané právo zatemnění, udušený vzdech. Praho hákn krajců, rází a rudých vyhlášek. Plná orgií zla, hrůzy lidí, hnaných ulicemi jako dobytek. Plná stop po kulkách, pomníčků a oprýskaných omítek. Žeříková vůně jara stoupá do sadů, opojená harmonikou náhle měníš Praho náladu. Praho sídlišť výkopů, objížďe ka věčných lešení, kolébko můj hrobe, světe ve smíre i vězení. Sklenici piva, diskuzí, básníků píšících svoje verše na schůzích. Jak balónek spoutí náhle,
život uletí. Ty trváš, rosteš, sílíš, touho drogo prokletí. Náměstím, kde kdysi lidu kázal revoluční kněz. Šustí šeky, limuzíny lidí, společnosti bez peněz. Na nároží hospoda, parlament, kde do toho můžeš mluvit, jen to zkus, pst. Za 100 let budeš mít svoji ulici, jak on, jak mistr Hus. Sebou, jako voda stoletá. Století za stoletím, tisíci letí dá. Milénium k milénium, to už je vlastně nová epocha. V nečinnosti marně čekáme na falešného proroka. Vlastně nová epocha. V nečinnosti marně čekáme na falešného proroka. Kdysi si Vladimír říkal, že je možný zhudebnit telefonní seznam. Jsi taky poměrně revoluční v tom, jak zhudebňuješ básně cizích básníků. Myslíš si to pořád? No, já jsem dokonce zhudebnil i logaritmické tabulky. To bylo v době, kdy jsem nemohl hrát a měl jsem program sestavený ze zhudebněných básní a vévodil tomu Hora, což byl, já to nevěděl, to byl náš první národní umělec a byl to taky komunista. A já jsem vlastně zhudebňoval komunistického autora, aniž jsem si toho byl vědom. Myslím, že dobrý improvizátor opravdu zhudební cokoliv. Tak logaritmické tabulky a národní umělec, to je přece jen trošku rozdíl. No ale představ si tu melodii. 0,327, 650, 8,14. Tisícin. Má to obsah možná hlubší než řada jiných písní, samozřejmě, to je pravda. Jak to děláš, když zhudebňuješ básničku, říkáš si to, nebo čteš si to, nebo hraješ si k tomu? To mě naučil pan Pistorius, režisér, že člověk má přistupovat k cizímu textu s takovou čerstvou, zjemnělou duší, že nemáš si číst novou roli, sotva ji dostaneš v tramvaji, máš si na to udělat čas a prostor v hlavě a já takhle přistupuji k básničce, že o ní vím, tuším, že se dá udělat na 7 způsobů různých, ale nikdy si neříkám, teď udělám reggae, protože nemám ještě reggae a ta básnička do mě vstoupí jako do šamana a já ji jenom tak odehraju, ale musím mít spuštěný magneťák, musím mít ten uklizeno v hlavě a nesmím se rozptylovat žádnou vlastní emocí. Něco prostřed.
věčně vším, co pro nás cizí. Šumařit, jdeme v hlavní pro nás svět. Na půli cesty tato náhle mizí, ne svý, ne cizí, něco uprostřed. Vladimíre, kdy ti bylo na jevišti nejlíp a kdy ti bylo na jevišti nejhůř? Nejlíp? To nejlíp si nespomenu, protože je nutno rozdělit ten pocit před písničkou a po písničce. Když už to pak dopadne a lidi burácej a člověk si tak poskočí, tak to určitě bylo na Portě, protože jsem nevěděl, jestli ta Praha je snesitelná pro to publikum. A nejlíp z hlediska takového vplynutí do prostoru mě určitě bylo v Bratislavě, když jsem tam na kolejích na Mladé gardě třeba seděl se svým publikem v baru nebo někde jsme tam polehávali s borovičkou a ten přechod od kamarádů do koncertu a zpátky byl zcela plynulej. A nejhůř? Nejhůř zase mi bylo na Portě. Když jsem odjížděl a viděl jsem, že vlastně všichni ty slavní pořadatelé a hrdinové SSM se od toho odtahujou. Přestože ty sami lidi odpoledne ještě říkali, to musí zahrát. To je. Takže z toho vidí, že to nejlíp a nejhůř může splynout. Sebe po špičkách lovili útržky jistot ze zmatků. Svět byl plný důvěry a já se naději díval. Jak si leda byla omotával slova kolem krku v oprátku. Vlasatý anděl skákal z věše nad zemí narůstala křídla. Hádali jsme se celé noci, poslední slovo směl vždycky ty. Usínal se únavou a
ty jsi král jenom cí. Pojmy krásy a rybrana věčně šlapali na paty, svět nám otevíral náruč, metronom se pomalu a vážně díval. Život je marná legenda, která se rychle vytrácí, platí ten nestojí a jede dál, než ti hrajou tuláci. Ubal si z mojí písně cigáro, na tabák ti taky dám, díky ho až ti oheň spálí ty, a nebuď nikdy sám. Vyučoval svému umění, jako byl hávat svět. Kouzlo sebe klamu na nás doléhalo v penězích, jako přívá. Oba jsme chtěli jdout nad pro pravdu, a pokud možno netrpět. Chvíli jsem mlčel já, chvíli ty pásek se otáčel. A magnetofon za nás, za oba dva, falešně spí. Měli jsme párkrát stejnou chvíli, stejně směšné problémy. Věděl jsem, že tě můžu hledat tam, kde jsi se sám před sebou skrýval. A kdybys chtěl, abych ti bez váhání tajné telefony našel, kterých si bez tak spával, když já v nich jenom duchu sníval. A jestli musíš mé pomocí jet, jet jenom na pár dní, já si tě budu pamatovat, jaký jsi byl, jaký jsi býval. Budu doufat, že jsi v pohodě, budu ti držet místo v hospodě a budu učit svoje děti naslouchat tichu, ve kterém jako by někdo stále stál a spíval. Vím, že tě můžu vzít leda za ruku a políbit tě na ústa. Ty mlčíš, já za oba dva spíval. Někdo stojí na místě, neví, že někam jde. Někdo udělá krok navíc, ví, že ho jede. A to je tak asi všechno, domysli si to sám. Život je marná legenda, která se rychle vytrácí. Pak mě nestojí a jede dál, dešti hrajou tuláci. Ubal si z mojí písně cigáro, na tabák ti taky dám. Dípni ho, až ti oheň spálí ty, a nebuď nikdy sám. A nebuď nikdy sám. A to je pro dnešek skoro všechno. Jen ještě povinné informace a pak vám, kdo to doposloucháte až tam, přečtu ještě jeden fejeton. Ten má název Se svým mrtou v cizím pokoji. Můžete mi psát na adresu jb@janburian.cz anebo to zkuste třeba i dopisem, už jsem dlouho žádný nedostal, kromě toho od daňového úřadu. Adresa je Bělohorská 60 169 00 Praha 6. Na požádání také zašlu seznam všech dosavadních dílů podcastu, které můžete najít v archivu. Stačí napsat Chci obsah. Pokud byste měli chuť podpořit tvorbu a distribuci Burianova zavěšeného kafe, můžete si zřídit třeba stálý příkaz v bance a poslat, řekněme, 50 korun měsíčně. Nebo třeba 10 000, když vás to potěší. Na účet 478 399
8003/0800, ale to opravdu není povinné. To je všechno. A teď ještě ten fejeton a mějte se hezky. S cizím Mertou ve svém pokoji. Pokud potřebujete cestovat večer z Ostravy do Prahy vlakem a nestihnete to rychlíkem v 19.17, nejspíš před sebou máte dobrodružnou noc. Na další spoj si totiž musíte počkat do 2:30 ráno, což bych v případě ostravského nádraží doporučil jen výjimečně disponovaným jedincům, nebo si začnete hledat ubytko. Ani já už se nemohu tak jako dřív vydat po koncertě na cestu domů pohodlně posledním vlakem a nechci-li riskovat život na dálnici, musím v Ostravě přespat, naposledy v ubytovně v centru města, aby to pořadatele moc nestálo. Na pokoji sice nebylo ani umyvadlo, ale bylo to tam pořád lepší než na chodbě, kterou obsadili nevlídní lidé. Při setkání s nimi by se člověk úsměvu nedořezal. V saku a košili jsem si tam tak trochu připadal jako Belmondo ve filmu Policajt nebo Rošťák, když ve fraku vystoupil ze sportáku u předměstského kempu a zalezl do stanu. Naštěstí tam byl kvalitní signál a tak se mohl na notebooku sledovat předávání andělů za minulý rok. Byl jsem smutný, že to ocenění nedostala Dáša Voňková za nádherné album Hostina, které přežije všechno ostatní, co ten večer zaznělo. Váby mu Daňkovi, který už se nemůže bránit, znectěla parta necitlivých zpěváků Rosu na kolejích, zbytek byly reje sebestředné průměrnosti, až do chvíle, kdy se objevil Vladimír Merta a zaspíval Vzdálené výstřely. Kdo cestou k moci vraždil, vraždí a bude vraždit dál. Po letech vychází najevo, že to šlo jen o omily jedinců, úchylky napravo, nalevo, zaplacené životy tisíců. Počty mrtvých se sice mění, statistika mívá mrtvá místa, ale rozkazy jménem lidu nedal nepřítel, ale komunista. A bylo to jako kdysi na festivalu v Lipnici, jako někde v Jonáš klubu nebo na Portě. Najednou to byl skutečný písničkář, dospělý člověk s občanskou odpovědností, můj starý idol, prý ho přijali do síně slávy. Jan Štolba o tom za pár hodin na Facebooku napsal: jak to říct, je-li nějaká síň slávy, tak Merta ji sám stavěl a dimenzoval. To není tak, že ho do ní teď někdo blahoskloně uvede, ale on sám přijde a zevnitř laskavě odemkne. Já byl mezi tím se svým Mertou v cizím pokoji a po delší době jsem byl pyšný na to, že mám stejné řemeslo. Snažil jsem se nevnímat vnucující se divné zvuky odvedle a usnout. Když se mi to kránu konečně podařilo, dostavil se ošklivý sen. Jakýsi alternativní moderátor, převlečený za ďábla, s rohama, hřímal do mikrofonu z pekelného pódia. A z předsíně slávy byli tentokrát definitivně vyhozeni Jaromír Okamura Nohavica a František Miloš Čech. Oba dva jsem kdysi měl rád, bylo mi to líto, ale za sny člověk nemůže. Musí se k tomu stavět pozitivně, říkal jsem si ráno, zatímco jsem se oblékal a balil si věci. Opatrně jsem se vykradl z pokoje kolem společné kuchyňky, v níž si moji nelítostní spolunocležníci vařili kaši a za chvíli jsem byl na ulici. Centrum Ostravy bylo po ránu vylidněné, ovšem tramvaje tu jezdí na minutu přesně a jízdní řády jsou elektronické a přehledné. Na nádraží jsem byl za chvilku a cestou mě napadlo, že zrušení těch večerních vlakových spojů možná mělo nějaký vyšší smysl. Písničkář přece nemůže žít v bublině. A přijet si a zase odjet. Jak jinak by mohl zjistit, jaká je tam venku atmosféra?